Tak lidi, zdravím u posledního dílu na hru Zaklínač 3 Divoký hon. Musím vážně uznat, že mi tahle hra bude opravdu dost chybět. Byla to vážně fantastická zábava a jsem rád, že jsme si ji mohli celou projít společně a ještě bych vám chtěl moc poděkovat za vaši velkou podporu. Bylo to opravdu super, takže díky moc a teď už to jdeme teda kompletně dokončit. Čeká teda Eredin a jdeme na něho, nemá to cenu teda nějak zdržovat a už ho konečně zkosíme. Tak, projdeme tady tuhle sračku, už čekáte na palubě, tyhle lodi a jdeme na to. Any last words? Such a trap. Fight. You had your chance. Witcher, I was hoping you'd come, because I've something to tell you, but I'll do so afterwards. As you expire. Tak jo, myslím si, že můžeme jít teda na to, no a není teda čas nějak zdržovat, je tu samotný Eredin, takže pokusíme se ho teda zkusit a dívejte se na to obrovský poškození. No, čekal jsem to trochu tvrdší, ale vážně. No, na to, že to je na střední obtížnost, tam to můžu teďka ukázat, počkat. Tak, nastavení, jasný, hratelnost, je to na střední obtížnost. Je to opravdu docela, nechci říct úplně snadný, ale jdeme ho teda zkosit. Je to teda finální boss. No ok, ale pravděpodobně má zase ty životy zpátky, takže to nebude úplně tak jednoduchý, jak jsem čekal. Ne, oh vážně, to on bude dělat pravděpodobně nějaký ty sviňárny svoje, takže s tím budeme muset počítat, no. A pravděpodobně nevím, jestli budu dělat jenom silný údery, protože tady tenhle sviňák bude chtít pravděpodobně i trochu tvrdší, takže nebo spíš sakra, i trochu lehčí, takhle. Kruci, ale vážně umí ubránit opravdu všechno, takže budeme muset skákat na něho zezadu, no. No, vážně, tak jo, hodíme si nějaký jídlo, tak. OK, tohle byla tvoje chyba, ty sráči, už jsme v polovině. O, výborně, tak jsme mu dali další zásah. Tak, má nápad. Ha, ha, sráči. OK, docela se nachytal. Tak. No, OK, tak jsem mu mohl hitnout, ale... Ne. Hodíme si tohle, hodíme si kven. Tak, kruci, je to opravdu docela velká bouře, takže... A ne. Dobrý, tak jsme mu dali aspoň nějaký zásah. Ale opravdu, když ono my mu dáváme docela silný poškození, ale když on nás, když on do nás jde, takže když on nás vlastně bouchne, tak je to opravdu něco extrémně silného, takže... Tak pojď. Ha? Téhle sviňák zase uniká do toho zasraného portálu. OK, tak pojď ty svině, musíme tě teda totálně rozdrkit.
Avalak has tricked us both. He set us against each other, and he's made off with Cirilla. I don't believe you. Tak, máme jí teda za ní a být ve střehu, takže jdeme na to. Tak jo. Opravdu nevím, proč se to teďka tak kouše, já se na to omlouvám. Tak, když tak počkat. Bych to tu střihl, ale nevím, jestli to bude, počkat, jde, no jasný, to se kouše dál. OK, já to střihnu, možná to bude trochu lepší potom. Tak jo lidi, budeme teda doufat, že to bude trochu lepší, no a jdeme teda za Yennefer. Tak jo, už to vypadá, že se to teda dobře drží mubu. Tak, budeme následovat Yennefer, každopádně kruc, hodíme si kven. A hodíme si nějaký jídlo, aby jsme to nedostali ještě, aby nás to ještě něco nesejmulo. Tak, další jídlo. Dobrý, budeme se držet celou dobu za Yennefer, možná to teda bude dobrý. Kruci! Počkej, to Yennefer hořela, nebo co to sakra bylo, něco tu splanulo, ale to koukám hodně dobře, tak ne, Geralta, dobrý, hele, máme ještě ten kvén, to je cool, to je vážně cool, tak, skoč na koně, OK, na jakýho koně, nemáme tu klepnu, nemáme, OK, budeme se muset vypořádat s tímhle koněm a pojedeme za Yennefer, kruci Yennefer, paru mi taky dobře jezdí na koni. No, to se dalo tak trochu čekat, tak jo. OK, musíme být připraveni úplně na všechno. Já se omlouvám, že ty FPSka tady trochu klesají, ale opravdu to vypadá to tu nádherně, takže pravděpodobně proto je tak náročný teďka. Tak a tahle výdrž toho koně není úplně nejlepší. Co to, kruci, viděli jste ty ledový obry? No, co to sakra bylo, kyklopové? No, okej, budeme se tam muset co nejrychleji dostat, tak jo. Kruci, ale já nedoženu tu Yennefer, protože... Ne, potřebujeme trochu rychleji. No tak. Dobrý, už jdeme normálně, jo? Tak jo, vyšplháme to tady teda a koukám, že Yennefer zase zkouší teleportovací. No tak. Jo, jasný, možná se budeme držet pod nějakou kupolí, co vynaleze Yennefer, nebo ne? Ne, máme ji následovat, jo, jasný, ona má asi něco. No, jsem si jistý, tak, budeme ji následovat, vidíme se ještě kven. Pro jistotu, jo, jasný, ona něco má, tady to jde vidět krásně, že se to trochu liší od toho ostatního. Protože je tu nějaká zábrana, nějaká ta bariéra. Tak, jo, nějaký pes divokýho honu, můžeme tam jít za ním, nebo nás to... klasicky zkosí. Dobrý, je to v pohodě. Tak. Hodíme se ještě ten kven pro jistotu. Já se hodím nějaký to jídlo. Tak, koukám ale, že to jídlo... Dobrý, už sám regeneruje teda zdraví. Tak jo, pro mě tohle byl jediný pes toho divokýho honu.
No, nejsem si jistý, jestli náhodou to ještě nebudou další. Kruci ty kameny nějak teď zmizeli. O, to je opravdu úžasný tady tahle ta atmosféra. Tak teď aspoň vypadají ty FPSka, to je docela cool. Tamhle je ta věštěra, kde by měla být teda buď Avalacha, nebo no, to je jedno. Uvidíme, co tam teda najdeme. Tak každopádně zase se to otevřel portál, to znamená další pes divokýho honu. Klasicky nastupuje na scénu, tak jo, dobrý, má pryč nějakou končetinu, což je dobrý znamení pro nás, tak hodíme si kven a zase se budeme skrývat pod tady tohle kupulí, co vytvořila Yennefer. No a potřebujeme se teda dostat na konec, nebo spíš až na vrchol samotný týhle věže, nebo aspoň dovnitř, každopádně tohle to budeme muset projít. Tak jo, máme teda srdečně pozdravit od Yennefer Avalacha, no si pyžo pozdravíme, ale uvidíme jakým způsobem, tak musíme vyšplhat tady už konečně, přes tady tyhle ty schody, přes tu zdřícení tadyhle, není to úplně extrémní, ale chápete. Tak, je to tady. Sacrifice. You're wrong. The white frost is inevitable. It will come to freeze the worlds one after the other, eradicating all life. Only I can stop the destruction. I've given it much thought and made my decision. There's gotta be another way. What can you know about saving the world, silly? You're but a witcher.
This is my story, not yours. You must let me finish telling it. The gentleman will follow. Tak jo, jdeme teda následovat komořího. A tam jste teda viděli na konci, jak ta Ciri vlastně se zadívala, tak vlastně ty důsledky, nebo vlastně co, ty věci, co měly za důsledek ten konec, jak ona to myslela, tak vlastně tam se to mohli vidět, co byly ty hlavní vlastně ty věci, co zapříčinily tady tenhle ten konec. Tak jo, něco končí, něco začíná. Tak jo, budeme tady následovat toho komořího, on je kruce rychlejší než my, takže rychle musíme jít vydat, tohle bude docela dlouhá cesta, každopádně. Nevím, jak dlouho bude tady tahle epizoda trvat, ale každopádně je mi to jedno, chci to potom zhodnotit celou tuhle hru a takže to nebudu kecat.
Speak. Ciri is dead. How did it happen? The White Cold. You're familiar with the prophecy? Ciri tried to stop it. She did, but paid the ultimate price. Where is the body? I doubt it'll ever be found. Who else knows? Arvelach, Elven Sage. But I doubt you'll find him either. And Yennefer? She's decided to stay in the north. Provided you don't object. I don't. And you? Someone's waiting for me. Triss Merigold. Fear not. I do not intend to have her pursued. Did Cirilla say... Did she ask you to convey anything? We didn't talk about you. I see. If there's nothing else... There is, but you may go. Witcher! I do not wish to see you ever again. Need help with your wagon? Think we'll be all right. Aye, you betcha. We'll manage. True. The barrels are ample, but we shall pour some off of each soon. Change is coming. True. No denying it. Nilfgaard flees, yet here it seemed nothing could move them. Left their wine behind too. That's generous. Sure you don't need any help? I believe we will manage. Where are you headed? Nearest inn, by the looks of it. Yeah. Supposed to meet someone first, at the former campsite of the Nilfgaardians. You take care now. Máme teda jít do nějaký ty rozpadlý pevnosti. Takže vezmeme si klepnu. Jedeme teda tam, každopádně... Kruci, co my máme teďka? Takže nevím, jestli jsme mu kruci lhali, jo, ale tamhle nepůjdu, já půjdu na tenhle rozcesník. Portnu se rovnou tam. Nevím, jestli jsme to musí se vlastně lhali, že ta Ciri je mrtvá. Ale vážně tenhle konec, teďka mě to hodně zajímá, co se bude jít, teda máme se s někým setkat, takže půjdeme tady do té rozpadlé pevnosti. A už tak trochu tuším, kdo to bude, ale jsem si tím jistý. Tak. Potřebujeme tadyhle. Tak jo. Každopádně já vám moc děkuju za vaši podporu u tady téhle série, tak opravdu si to vážím a díky moc. Tak jo, máme ji teda do rozpadlý pevnosti, je to tadyhle. Master Ort. Probably got held back. You're late. Soldiers. Blocking the roads, I know. No matter. You have it? As agreed. 38.5-inch blade. Weight, just under 40 ounces. Silver-plated siderite steel core. Glyphs and runes both the length of the blade and on the hilt. Beautiful.
Been in this trade for 3 decades. Only the best swordsman of the coin for my wares. When I say no witcher has, or ever had, a better weapon, you ought to trust me. Reputation precedes you, Master Ord. I'd never doubt you. The inscription, as you asked. Zirael. Swallow. Classic Elder Speech runes, no styling, simple and precise. May I? It is yours. If you'd like to test it, have my lackeys put out a training dummy. Mm-hmm. Your payment. Gems only, as requested. If you've an eye out for work, heard a Striggers prowling the Maribor Forest. Thanks. Need to visit the tavern first, but after, who knows? Good luck in the path, Witcher. Tak, máme jít teda do hospody. A jo, kruci. Ne, je to nějaký divný konec, nebo ne, nebo já vážně nevím, Tak, máme jít teda do hospody, takže tam půjdeme, nebo ten, nebudeme tam nějak zdržovat. Tak, každopádně tohle bude hodně dlouhý, tahle epizoda, to bude vážně asi hodně dlouhý. Tak, potřebujeme ten rozcestník jenom, že jo. Tak, dojdeme teda tamhle a uvidím, co nás čeká v hospodě. Tak, nevím, co to potřebujeme tadyhle. Ale teď jako vážně nevím, jestli jsme mu lhali s tím, že Ciri mrtvá, anebo opravdu prohrála ten boj s Bílou zimou. No, každopádně jdeme teďka do hospody. Tak jo. Is it done? Yes. Did he believe you? I have no idea. For the cockatrice. And we've a new contract. It won't pay much, but I think it worth the toil. You've been busy. It's yours. A witch's sword. Swallow. Ooh, beautiful. May I? Not here. You'll have ample opportunity soon enough, Witcher. Let's try it out then. Tak jo lidi, tohle byl Zaklínač 3, Divoký hon. Tak, tady vám ještě nechám tady tohoto vysvětlení. Marians got their country back. History, once again, proved a consummate trickster. Having dealt with Radovid, the Nero Vard Emrys did the same with enemies domestic. The Emperor's loyal spies named all who had conspired against him, traitors, soldiers, and aristocrats alike. Though their mutiny had only been a murky plan, the Emperor showed no mercy, as was his wont.
While the continent bled engulfed by war, Skellige bloomed under Ceres' enlightened rule. Unlike those who had come before her, the young queen did not raid foreign shores, looking instead to her people, tending to her land. An island-bound nation prospered, though its fangs of yore were dulled. Sevilla, Fiona, Ellen, Rhiannon, heir to Nilfgaard's throne, chose the life of a witcher on the path. Geralt taught her all he knew, every skill he possessed, then each set off on their own. Soon word of the ashen-haired witcheress had spread throughout the north, from the Yoruga to the mountains of Kuvir. And what of Geralt, we might ask? Well, he continued on as before, living hand to mouth, job to job, on the road, ever coinless. We would meet at times over a glass of strong drink to talk about the old days and speculate what could have, would have, might have been. Tak jo lidi, tohle byl Zaklínač 3, Divoký hon. A teďka to asi tak trochu zhodnotím tady tuhle hru, takže zkusím to teda nějak zhodnotit, tady tohleto celý tady tohleto dobrodružství Geralta z Rivie, takže první, co bych chtěl vlastně udělat, tak vám moc poděkovat za vaši super podporu, za to, že jste tuhle sérii sledovali a mohli jsme si ji takhle společně celou projít, takže opravdu si toho moc vážím a ještě jednou díky moc. Každopádně, tahle hra je něco opravdu grandiózního. Máme k dispozici obrovský otevřený svět, který můžete volně prozkoumávat, prohledávat různá zákoutí, hledat všelijaké součástky a můžete najít i samotný zbroje s nějakými luxusními statistikami, pokud se vám samozřejmě poštěstí, a jsou tam samozřejmě i sběratelské výzvy, například výstroj školy, kočky, zmije a tak dále. A to máte vlastně tadyhle. Tadyhle v té sekci, počkej, já vám to ukážu, tady úkoly a honba za pokladem, tady máte vylepšení školy, kočka, vlka, gryfa a tak dále. Je to opravdu úžasný, tady to, co všechno, všelaké aktivity, co s tom vlastně můžete dělat, to je opravdu něco úžasného. Každopádně máme tam ještě potom medvědí, samozřejmě zmijí a tak dále. A další, samozřejmě ty zbroje, a lze je vyupgradeovat až na velmistrovskou úroveň, která byla přidána spolu s datadiskem, který se nese název o víně a krvi. Tak vlastně tady máme už poslovec ze země vína, a to vlastně se máme setkat s těmi tusánskými rytíři v Dutěnicích a potom teda započne, potom vlastně začne ten datadisk o víně a krvi, který pravděpodobně nebudu přetáčet, asi ho rozhodně nebudu přetáčet, stačí tady tahle základní hra, tahle hra se to opravdu zaslouží a nemluvím o tom, že ten datadisk je opravdu taky něco fantastického a doporučuji se ho vážně projít, protože je to opravdu něco úžasného v ten Tuxant a celá ta atmosféra je to vážně něco opravdu excelentního. Pak tady jsou samozřejmě ve Zaklínači 3 Divoký hon výborné vedlejší úkoly a že jich není málo a samozřejmě zakázky, což je opravdu něco excelentního. Každý úkol má prostě takové svoje kouzlo a vlastní příběh, takže je opravdu něco úžasného si ty vedlejší aktivity projít. To, co jsem tady vyjmenoval, je vážně jen špetka toho, co se tady v tomhle gigantickém světě dá dělat. No a samozřejmě nesmí chybět zmínka o hlavní dějové lince, která je opravdu, ale vážně, opravdu super úžasná. A potom, co je sakra třeba zdůraznit, ta grafika této hry, která byla taktéž úžasná, musím přiznat, že mi tahle série bude opravdu dost chybět, protože jsem si v ní užil velké množství zábavy a bylo to opravdu skvělý, že jsme si tuhle sérii mohli projít společně a opravdu moc děkuji za vaši podporu, takže ještě jednou díky moc. Uvidíme se teda u nějaký další série a to už bude pro tenhle finální díl ze série Zaklínač 3 Divoký hon kompletně vše. U té další série se ještě nejsem úplně jistý, co to teda bude. Každopádně se dozvíte, až vyjde první díl z nějaký úplně nový hry. Takže uvidíme. No a to, že už teda bude k tomuhle finálnímu dílu kompletně vše, takže jestli se vám tady tahle epizoda líbila, tak budu moc rád dát like. Popřípadě zanecháte na kanál odběr, nějaký ten pěkný komentář, jaký mě potěší. Můžete se podívat na facebookovou stránku, kde můžete nalézt nejdivější informace o následujících Lespace serii a tak dále. No a to už teda bude k téhle epizodě a celý téhle série s názvem Zaklínač 3 Divoký hon.
kompletně vše. Takže ještě jednou, díky moc a už zbývá říct jediné. Tak lidi, čaute.